Dobrý den, je tady další díl pořadu Fortuna Gól snů, ve kterém objevujeme fotbalovou krásu. Nabízíme vám krásné góly z českého výkonnostního fotbalu společně s Petrem Švancarou. Dobrý den, bude mě ahoj. Dneska musím říct, že jsi neoholený. Jako je to tak. Trošku mě to irituje. Je té práce čím dál tím tolik, že se ani nestačím na sebe dívat do zrcadla. Věříš mě to? No a to je škoda, ne? No, ty se máš škoda? Rád, mám pocit, že máš doma hodně zrcadla. Ne, to je proto, že mám trvalý a silný, pevný vztah. Aha. Ona se na to dívá i moja občas. Dobře, tak ji zdravíme. Dobrý. A jenom řeknu, že gól snů hledáme primárně ve třetí, čtvrté a páté výkonnostní úrovni našeho fotbalu. To znamená v české a moravskoslezské fotbalové lize, potom v divizích a také krajských přeporech. To všechno jsou zápasy, které jsou kompletně pokryté živými přenosy TV.cz. Dnes vám představíme vítěze za měsíc září. Vy jste vybírali v té finální nominaci ze 4 gólů a zase to vemu asi od 4. místa. Takže mě to 4. místo hlavně nezapomeň přečíst ten klub, za který hraje. Ano, tak je to Emil Mikula, SK Plaston Šluknov. Krásný je to fotbalový klub. Jo? No s takovým názvem myslím si, že tam nedá ani podle mě hrát pořádně normální fotbal. Ale to nevím, zase jako ve Šluknově jsem nikdy nebyl a rád bych, to jsem říkal minule, jo? To je takový ten výběžek, rád bych se tam někdy podíval. Dobře. Martin Novák, Nový Bor, 3. místo, 2. místo, Josef Dvořák, SK Lhota a vítězem je... Fanfára? Já to mám říct? Ne, fanfára? Fanfáru možná. Fanfára, pam. Ano. Rostislav Slobodjan, FK Luhašovice, tak. To je moje velmi oblíbené město, musím říct. To strašně se tam chlastá, no. To nevím. Tak pojďme se podívat na ten krásný gól. Je to utkání z Línského krajského přeboru Luhačovice, Boršice. 1-2 to skončilo, ale krásný gól Luhačovic dal Rostislav Slobodjan. Je to takovej ten nemoc hezký gól. Ne, mně se líbí. Ne, mně se vůbec nelíbí. Ale je chytrej, přátelé. A já se těším na to, jestli Rostě dorazil dneska za náma do studia. Tak, uvidíme za chvilku. Sdílíme s vámi napětí nejen u televize, ale i na hřišti. Jsme fotbalová speciálka topforfootball.cz. Sponzor pořadu. Napínavé fotbalové momenty vám přihrává AAA Auto. AAA Auto. Rozumíme autům. Luhačovický Rostislav Slobodjan je teď u nás ve studiu. Rosťo, vítej. Dobrý den. Čau, ahoj, gratulujeme. Ano. Byl to krásný gól nebo chytrý gól spíš? Jako? Já si myslím, že spíš chytrý. Jo. My pro tebe máme spoustu cen. Tu první, to jsou kopačky značky Puma od společnosti Top 4 Football. Tu už jsme ti poslali, jo? Takže tu tady nemáme teďka. Výborně. Jo? Pak tady máme tuhle cenu. No, to ukážu na kameru, aby bylo jasno. Jestli budeš muset zapůjčení vozu na víkend, jo? Takže vemeš asi ženu. Jsi čerstvě ženaté, jsem se dozvěděl. Ano, takže krásná práce. Vemeš nějakou pořádnou káru a někam ji vyvedeš, Luhačovice a tak. Pak tady mám voucher od Fortuny na sázení, jo, na 1000 korun. Sázíš rád? Nebo? Občas, no, zkusím. Tak tady máš voucher, tady máš flešku, znáš to? Znám. Jo, na tom se dá jako uchovávat různý soubory. A to Petr nezná právě. Ještě tady famózní kniha Hrdinové, to patří k tomu voucheru, jako samozřejmě další cena, takže opravdu si myslím, že seš nabítej cenama. Pojďme ke gólu. Trénuješ standardky? Občas to zkusím někdy na konci tréninku. No, ale... Vemeš si ten pytel balónu, dáš ne, si to na vápno? To ne, jenom tak jednou, dvakrát, jdeš dolů. Ano, většinou, jak se to povede, tak už to člověk řekne, já to umím a vlastně to nemusím trénovat. No, takže... jako my jsme ti dali spoustu cen a tady vidím nějaké jako tašky. Není to náhodou pro nás? Nebo... Je to pro vás, pánové, no? Já mám pro vás taky dárek. No tak, já jsem to říkal, víš? No konečně to tady má. Normální, jako, ale to vidíš, že je z Moravy, jo? My jsme rozdávači. Takže jeden tady. No, jo. Luhačovice, krásná taška. Já mám k tomu krásný vztah. Co tam je všechno, člověče? Všechno možné, hlavně Vincentka, pozdraví, oplatky. Propiska, ručníček. No, výborně, tak děkujeme. Za mě děkuju moc. Hele, budeme ti fandit i v tom celoročním finále. Protože děkuju, tam děkuju. To taky hodně závisí na nás, jo, jak to dopadne. Tak jenom abys věděl, Rostě a jeho oblíbený film je Rocky. Jo, hrál v muzikálu Rocky. Byl jsi na tom? Ještě ne. No to už neuvidíš, protože ten, kdo to pořádal, tak ten normálně to vytuneloval a už to nikdy nebude, bohužel. Dlužíme prachy. To je do jiného pořadu, do jiné televize. Jdeme na gól, jdeme si to rozebrat. Já jsem zapomněl úplně, proč jsme tady. No, musíme to rozebrat, Rostě, chytré gól, ale přátelé, to není, tady určitě nikoho nechceme urazit. Jenom říkám, že padají hezčí góly, ale tohle je chytrý. Jdeme na to, jdeme si to rozebrat. Pouštím, vidíme Rostě. Mapuje situaci. Ještě se tě zeptám, než to pustím dál, teďka to zastavím. Měl jsi hnedka myšlenku tím, že tam naběhl teďka ten hráč před golmana, že to kopneš na jeho stranu?
Ano, no, jo, hned, jsem vlastně myslel, že to bude. Tam je náš kapitán vlastně Ondra Červenka, takže tam tak to je dobře zastíněný, takže jsem to tam chtěl jako poslat. No, jo, tady je vidět, ano. Takže krásně toho využil, to byla chytrost, že vlastně trošku i gólmanovi zaclnil. Ano, ano. No a také to tam samozřejmě zapadlo. Můžeme vidět, že chytrý gól prostě na gólmanovu stranu, jak my říkáme experti, ve velkém fotbale tohle je prostě brankáře gól. A pozor, Rosťa, to je velká šajba ve firmě, kde pracuje výkonný ředitel, tady mám napsáno, nebo? Jo? Ano. Ve společnosti, že vyrábíte něco z plastů. Ano, ano, zabýváme se vlastně plastikářským průmyslem. A co vyrábíte? Různé plastové profily, pojezdy, trubky. A je to firma na Zlínsku? Ano, ano, ve Zlíně. A sponzoruješ tým? Ne. Nemůžeš mít tady nějakou reklamu, ne? Nemůžeš. Ne, máme tam luhačovické partnery, takže. Luhačovické partnery, samozřejmě. Dobrý, tak jo, ale já jsem si samozřejmě ještě připravil bonus. Bonus, ano, právě k pořadům nebo k dílům, kde představujeme vítěze jednotlivých měsíců, tak ještě máme takové ty bonusové záležitosti a tentokrát je to, Petře, o tobě, ne? Dost. Je to o mě, přátelé. Poprvé no, za tu dobu, co to děláme, jsme si připravili krásný bonus. Tak pojďme na to. Jdeme na to. A co to je? To seš ty teda. Přátelé, je to trošku hůř vidět, nicméně toto nejsem já teď to dostanu patičkou a vystřelím a dávám svůj první gól na podzim. Utkání, kde jsme prohráli 5-3 ve Staré Říši. A za koho hraješ teda? Já hraju za Start Brno. Divizi? Divizi D. Mm-hmm. Momentálně se pohybujeme na nějakým 6-7 místě, což si myslím, že je tak akorát. A tady jsou, přátelé, úplně vlevo v tom červeném dresu. Klidně sledujte můj pohyb, protože ty ostatní spoluhráči nejsou vůbec důležití. A bojte se, nebylo to lehký, jo? Nebylo to lehký. Co ty mě, Rosio, k tomu řekneš? Pohyb výborný. Přesně tak. Tohle je zbytečný. Výběr místa. Výběr místa. Tohle no. Vypadá, že mám nadváhu, nebo že mě mám blbej dres? Vypadáš třikrát hůř než Pavel Horváth. Přátelé, je mi 42 let asi za týden. Mimochodem čekám od Outu a od Gólu snu velký dárky, takže čekám, až přijedu do Tiki Taka zase zpátky. No každopádně, každý gól ve 42 letech prostě, nebo 41, potěší. Mm-hmm. Když vás vydá 20-letý kluk a ajíč tam mě šahal rukou, tak prostě neměl šanci. Ale pozor, my máme i krásný gól. Prostě, alias lázeňský chytrák. To je jednoznačná chyba brankáře. To šlo na stranu, jo? Velice ne chytrý kop, velice chytrý kop. Ale strašně chytrý. Co to bylo? Tak to jsou kamarádi vlastně od malička spoluhráči Tomáš Kozel a Lukáš Pantálek ze Zlína, kluci. Ale my jsme rádi, že nám tohle chodí, protože vlastně je to trošku i zpětná vazba na to, že nás někdo seduje, že to chce taky oživit. Pojďme do toho takový videa jako častěji, mně se to líbí. Že jo? No, tak pozdravuji kamarády. No, děkuju, budu. Jinak musím říct, že ty jsi vlastně 6. vítězem za letošní rok, takže postupuješ do toho celoročního finále za rok 2019. Přidáváš se k těm předchozím vítězům. Vy se, přátelé, těšte na říjnové nominace, které přijdou za malou chvíli, ale já ještě mám na závěr takovou jako reakci na to, že ty jsi ze Zlína a za Luhačovice hraješ. Ano. Víš, že ve Zlíně je taková zajímavá demografická struktura obyvatel, možná ještě z dob Bati, že tam je prostě asi 5 žen na jednoho chlapa. Tam se žije chlapům fantasticky. Gratuluju, no to je, proč já tam nebydlím. No, jsem to nevím právě. Věděl jsi to? Že nevěděl to jsem to, ne. Ne, jo? Tak mám takovou právě s tím související jako na závěr, nechci říct pranostiku, jo? Prostě nějaký glos. Přesně, glosu. Jo? Takže Luhačovice i Zlín, tam všude najdeš ženský klín. To je dobrý, ne? To bylo dobrý, pojďme zatleskat. Ale ty jsi ženatý. Čerstvě ženatý. Mějte se hezky. Ahoj.